Co tady tancuješ přede mnou, breakdance? Vypadni! Vezmu posádku! Držte si koule! Čusík pusík, dámy a pánové! Vítá vás Petrolej, řidič autobusu Games u druhého partu na Fernbus Coach Simulator. Aby jsem pravdu řekl, tohle video, tenhle druhý part už točím podruhé, neboť před týdnem, když jsem vám to točil, tak jsem bohužel nenahrál obraz hry, tudíž jsem tady 45 minut hulákal pouze do větru. A to si podle mého vysloužení zaslouží like, takže dejte like hnedka ze začátku, anebo dejte dislike, protože jsem skurvený ochlasta a nemáte mě rádi. Je to na vás. Každopádně, já si trošku hrknu cigánka, vínečka a jdeme na další jízdu. Kariéra jako vždy! A dneska jsem si pro vás naplánoval cestu z Dresdnu do Erfurtu. Je to velice dlouhá cesta, takže si myslím, že po cestě se minimálně třikrát vymeleme a někdo si nasere do svých džín. Protože záchod nikomu neotevřu, takže budete muset srát z okna, anebo ty hovna kopat pod sedačky. Je mi to jedno. Co to je, jaký Justin Timberlake nám tady hraje do ucha? Teď tady máme náš Flexibus, opět si zvolíme tenhle poschodňák se snowboardňákem, je to Napoleon, jakýsi Skyliner, takže si dáme Napoleona Bonaparte typu Zerante, počasí si dáme dážďové, nebo venku je sníh, sice teďka, ale sníh tady nejde zvolit, nevím proč, asi jsem málo zaplatil tým kurvám, takže spustit game, hraje nám dobrý hiphopovej track a náš řidič opět ví, co ho čeká. Nic dobrého nevěstí, blížící se neštěstí v autobuse Flexibus 2 patra. Hello! Justin Timberlake. Vypni ten hip-hop, já už chci jet na cesty! Už chci točit s tím volišem! OK! Konečně jsme se spavnuli před naším hangárem, brácho! Vypadá to tady pořád stejně jako v minulém díle. Takže asi tady nic zkoumat nebudeme. Zrovna skočíme za ten voliš a jedeme vyzvednout naše cestující, kteří tam určitě už pěkně zmokají. Ale to je jejich problém, měli si vzít palazóry, anebo nepromokavé pláštěnky či bundy. Vikundy. Tečko, já už si zase nepamatuju, jak se to má ovládat, takže se omlouvám, zase to budu tady hrát jako od začátku prostě. Naštartovat tabule zaplá, jdeme do Erfurtu. Erfurt Tour, brácho, preštart motora, podržte E. Tak, podrželi jsme Ečko. Zatačte a podržte brzdu dole. Padže up. Odbrzdit, kurva, a jet. Já vím. Máme vyvětráno, tak zastav, kurva! Musíme zavřít vrata, aby nám netáhlo za krčáles. Potom jsme chytli nějaký, vole, krkabol. Tak. Váš řidič do Erfurtu je patřičně namrdán a už se blíží do vašeho stanoviště, kde je zastávka, kde vás všechny nabere a prvá ještě pěkně musíme prolustrovat. Musíme pěkně zjistit, kdo má platnou stupenku a kdo ne, do našeho partybusu, bacha kurva! Trošku driftáles. Jo, máme zoomovačku, brácho. Otevřu to. Červený koberec tady chybí pro mě. Zdravím, bábo! Kam jedeš? No to není bába, ale z dálky vypadáš jak nějaký šedikníř, skurvený. Tady všechny tyto svině mám odbavit? Tak pojďme se spolu bavit, já vás tady odbavím. Odbavit? Otvoríte batožinový prostor, zase chcou ty kurvy batožiny. To si nemůžeš dát na klín, ty krávo? Když se ti narodil děcko a chovala se na klíně, tak stejně tak můžeš chovat ten svůj pojebaný batoh. No nevadí, otevřu to tady. Pojďte to tam, jakési fejkové Louis Vuitton skurvené kufrálese. To se mnou zatřese. Aj černošina je tady, dívaj se na to. Aj černocha máme tady. Zdravím, já se lognu na svůj Facebook, Flixbooks. Dám si cigus, vínus. No se ty kurvo, ty se usmíváš, ale až ti to zamítnu, tak se moc usmívat nebudeš. Tony Koch. Tony, ty jsi nějaký Antonína.
Antonínka, ale bohužel tvoje jméno, tvoji jmenovku tady nevidím, takže se zamítá. Jak to, že to je ale kurva platné? Jak to, že to je platné? Když tady to jméno nevidím, musíte jen to vysvětlit v komentářách. Tak se mi to teda povolil, té kurvě. A na co ty máš ten klobuk, kurva, když tak to prší? Hlavně, že máš sluneční klobuk, ty krávo. Vystavuješ se tady. Zmalovaná si jak prdel, když jsem dostal 5 na vysvědčení. To je tata zmaloval prdel řeťazem. Ivana Romerová. Iva Romer, vidím na seznamu, můžeme jet. Velmi milé, no to je velmi milé. A co ta černošina tady? Co tady ten černoch? Kiemin Grossman. Velký muž, very grosse. Ale bohužel, pane Emile Grossmane, a vidím vás tady. Už jsem vás tam skoro přehlédl. A co ty tady? Kurvo, učesaná na prdel. Učesaná prdel jménem... Steven Ox, to skoro vypadá jako Steve O z Jackass America, brácho. Máme tě na seznamu, máme tě. Steve O může jet za Johnny Knoxvillem, natočit další part Jackassu. Laula Paula. Laula Paula je na seznamu. Zapadni dovnitřku, tady jsou zase další dvojčata siamské, skurvené. Anna Grinderová. A tady na prvním místě. Plesnivá bába. Ta má tu bradu, kurva, vytáhlu, to vypadá jak, ta tvoja hlava vypadá jak žehlička. Máš hlavu jak žehličku, vole, do trouhelníku. Leona Rau! Leona Rau plave kráhul. Číslo rezervácie, no asi je to dobré, jak to mám vidět? Zapadni do vnitřku, mě to je jedno, když tak mě dají pokutáles. Musím zavřít prostor. Vrata! Kurva, zavírá se to pomalý. Zasednu. Zavřu dveře, ať tady není průvan. A dám vám ještě briefing na cestu. Ten autobus je celý jakýsi náhlý, já se tam nemůžu ani dostat. Nebo jsou tak tlustý, že už se tam neprotáhnu. Já se tam nemůžu protáhnout za něma. Co ta teniska tady čůhá? Jak jezevec z nory. Skovaj si tu tenisku, nebo ti to někdo ukradne, černošino. Dovolte, vážení cestující, aby jsem vám dal upozornění před tím, než vyjedeme. Tenhle autobus bude řídit opilý muž. A vy už tady děláte, vole, párečky spolu. A tak si na Facebooku dejte, že máte vztah, já vám dám like. Ale dopředu upozorňuju, vážení cestující, že řidič tohle autobusu poschodového je tak trochu skurvený jožungr, a kdyby to napálil do nějakého svodidla a vy jste si rozbili nos, tak to není můj problém, lebo jste byli upozorněni. Tudíž zavírám vrata na to tata. A tady vzadu, ať není průvaník. Ale to ještě vede do té kajuty a tady jsou dvoje tyto. Heslo premifi nemáme, na sersi. Byli jste varováni? Jakmile se odbrzdila brzda, už není cesty zpět a Petrolej Gámez a.k.a. autobusár Van vyráží na cesty. Kolem světa. Klidně i na červeno, mě to je jedno, hlavně se nepřekotit. No teď se mě to nějak zaseklo, já jsem zatáhl brzdu, já se omlouvám. Já jsem zvyklý, vole, v Need for Speedku driftovat mezerňajzem. Teď jsem to taky chtěl trošku vydriftovat a nevyšlo to. Nic. Potřebujeme se vymotat z tohoto města. Lehká nehoda už je tady. To vůbec nevadí. Zakáň nikdo nechytne, tak je to v pohodě. Uni! Teď jsem tam proletěl normálně jak střela. Mezi půlkama přímo do prdele. Přichytli vás při překročení rychlosti. Já mám takový dojem, že mě nikdo nechytl, protože zakáň jdu, tak je to v pohodě. Někomu je tady zima, potřebuje svetr, měl si skoupit, ty kokote. Když máš tolik peněz, aby se zvézl s takovým nachcaným ožungrem v autobuse dvouposchodovém, jako jsem já, tak si myslím, že ty buzeránce bys měl mít penízky na nový svetr. A to přísahám, jakože se jmenuju Petr. Tak, tady mám dávat přednost, nezajímá, nikdo tam nejel, díval jsem se do zrcátka. Pozor! To tady vlastně trošku obkroužuje, ježišmarja! Už se to grinduje! Hilfe! Hilfe, my Führer! Přetočil jsem to do rákosy! Omlouvám se!
Ale stejně ta kurva furt se heslo na Wi-Fi, vole. Ale já jsem tady zjistil, jak se mám vrátit zpátky na korenice. Dámy a pánové, velký pozor. Backspacem se vrátím zpátky na svoji cestičku a můžeme je dál. Potřebuji povlit toaletu. Naser si do dlaně a skovej si to do sáčku od svačiny, kokote. Zapreme stěroše! Už nám to stírá pořádně, rychle ať to stírá! Normálně, když si prdel vytírá, že máš sračku, tak rychle ať to stírá, ty hovna. Co nám padnu na naše čelní sklo. Kokot potřebuje povolit Wi-Fi. Nevím, teď jsem zmáčkl nějaké písmena, to se tady povolí barjakýma písmenama, takže já tady budu hrát jak Mozart na klavír a budu blikat na barjaké píkčovinky a možná se vám něco zapne. Už se to robí námraza! Jak se to může robit námraza, když venku prší? Kdyby mrzlo, tak padá sníh! Nejsou rosnička, ale vím, jak to chodí ve světě, ne? Já to mě předjel! Aby se tě nesestřelil po cestě ještě, až budeš přibrzďovat, vole, na zatáčce. Kurva, kam jedete všetci? Kam všetci máte naspěch? Uni s tím hajzlem, kurva, já jdu do Erfurtu. Nesprávný způsob řídění vozidla, já si myslím, že jsou absolutně způsobilý jezdec, který vás dopraví tam, kam potřebujete, vážené obecenstvo. Jedeme stovkou, význam to nevytáhne, protože nám tam dali nějaký čip, který nás to omezuje, nebo jak to je. Někomu je furt kurva zima, nevím, jak to mám nakůrit, omlouvám se, oj. Co ty tady breakuješ? Příjezd 12.50, vážené obecenstvo. A máme před sebou ještě 171 km čistého pekla s Peťanem Gamesem, a.k.a. autobusovým mágem. To si za klobouk nedáte. Až to napálím někam o půl deváté. Jak nějaká kurva bude chcet předjet, tak mu to skřížím tu cestu. Tady, kam se jemeš, pacem? Ježišmarja! To je teda blbec! Tady máš! Za to, že jsi je předjel! Žebráku! Lahká nehoda. Týpek úplně na sračky rozšrotovaný, jak sekanka na nedělním obědu s Kašou a Zohárkem. Ale prej lahká nehoda! No! A dívej se, teď jsem malem skočil vedle, vole, do dálnice. Málem jsem skočil do protisměru, ale nic, je to pohodě. Je to pohodě! Se mnou chcete nastoupit. A co tam kokot stál? Tam kokot stál na kraji, asi se šel vychcat. Pičo! Nemám hajcoňk! Dechl jsem cigánkové víno! A rozgajdilo mě to, pičo. Jej, vy kokoti, já jsem se teďka málem zadusil, tady normálně jsem se zadusil jak škrtič, kdyby se něho motal kolem krku. Já jsem natvrdo vdechl víno do plic. To nechceš. Ale dobré, váš řidič je opět ve zdraví a pořádku a myslím si, že za pár minutek se budeme nacházet v Erfurtu. Sice jsem si kompletně pokrcal svůj gyros, ale to mi vůbec nevadí. Já se naladím do dobré nálady. Lítám sice z pruhu do pruhu, ale to je v pohodě. Takové pruhy si myslím, že mají cestující na prdeli, vole, odhoven. Protože jak řídím já, tak neřídí nikdo. Mám zatáčat? Nemám zatáčat, mám jít rovně. Hej, modrásku! Co ty jsi, taťka šmoula? Vypadni mi z cesty! No toto byla prej vážná nehoda, když jsem tam trošku poškádil nějakého taťku šmoulu skurveného. Ale předtím, když jsem překlotil nákladňák, tak prej jenom iba lehká nehoda. Iba lehká! Šulini! Neumíte vědět. Možná by bylo rychlejší, kdyby jsem to, dámy a pánové, otočil na tou zpátečku, protože pokud jste si všimli v bystřejším minulém partu, tak jsem jel na zpátečku nějakých 170 km za hodinu, co jsem absolutně nepobral ani, když jsem se potom díval na ten záznam. Mám kompletně dojebaný celý stůl, vylété víno tady je vyfluslé, tričko mám mokré. Hajcuňk nemáme na skladě. Měl jsi ty kokote pořídit spací pytlach.
Spací pytlak si směl vzít do toho autobusu, aby ti nebyla hajcůnik zima. Hoši, pozor! Nedělejte na mě kleštičky! Poslední 60 km, vážené obecenstvo, držte si kloobrce, pomodlete se, napište poslední SMSku nebo mail messenger zprávu svým blízkým, protože se obávám, že do toho skurveného Erfurtu stejně nedojedem. Lebo váš řidič už je nachcaný jak cepín. Jo, tady je tuneliáš. Tak teď jsem vletěl do tunelu. To je pěkný tunel. Asfalt, jaký asfalt, já jdu do Erfurtu. A je tady dobrý asfalt? To já nevím. Já nemůžu posouvit, to by vám řekl Stan. Stan totiž pracuje pro stavebnickou firmu a dělá tam mistra, ministra a on ví, jak se dělají silnice. Ta silnice musí vypadat velice nice, velice nice. Tady se furt míhou nějaké kamiony, veznu to tady na moje popolňači, mě to nezajímá. Si to střihnem, ne? Já jsem starý holič. Já si to střihnu. Já si udělám mikádo, já si to střihnu, tady kurva bakale, ježišmarja. Trošku značku jsme srazili, to nevadí, cikoši to odvezu, potom do sběru. Blížíme se do naší destinace. Poserte si svoje madrace. Protože tohle bude nadace, která bude přispívat na konto ožralých řidičů. Kokote, už jsme skoro doma a ty budeš furt utravovat s nějakým hajsuňkem. Vem si zapalovač, opal si prsty na rukách a dej pokoj. Velký potlesk pro Peťana Gamese. To jsme už tu, no jsme tady ty kurvo. A to jsme ještě bureli 10krát. Takže si laskavě vystup, ty svině. Protože já mám odvozíno. Já mám odvozíno. Otevřu vám to tady všecko pěkně. Vemte si ty svoje skurvené zavazadla. Seberte se a táhnite do prle. Táhnite do vajec! Zmoká ti pleš. Zmoká ti zaschlá čokoláda na hlavě. A čokoládu máš v ušách aj. OK, dámy a pánové, já si myslím, že Petrolej Games je ten nejpovolanější člověk na to, aby řídil autobusy na dálkové výjezdy vyše 200 nebo 300 km. Loučím se s vámi, podívejte se dolů do popisku, jsou tam slevy na moje hacafraky, takže tohle Peťain tričko tam koupíš za nějakých 170 korun. A pokud chcete další díl, tak 10 000 lajků. Mám opravdu málo videí herních, na kterých mám 10 000 lajků. A pokud dáte na tohle video 10 000 lajků, tak natočím další part. A čus kundus čus. Kokot, podívej, nějaké prémie jsem za to dostal. Dostal jsem prémie, že jsem přivezl tyhle prsa. Tak nebuď drzá. 467 XP jsem dostal já. Za to, že jsem dovedl tyhle prsa do té svojí destinace, kam potřebuje.